Ahoj, zdraví tě Adam Vojnar a ty teď sleduješ hurá do světa.cz, to správné místo pro život i biznis. Jestli chceš vědět odpovědi na ty nejzáludnější otázky našich klientů, sleduj dále toto video. Jako první otázku, která mě zaujala za uplynulý týden, poslal Daniel. Dobrý den, rád bych se vás zeptal, zdali je potřebné potvrzení o vysoké škole či něco podobného. Známí odjeli do USA a byla to jedna z podmínek. Danieli, podobné povolení do Velké Británie nutné není. Předpokládám, že známí odjeli do USA na program Work and Travel, který je pouze pro studenty vysokých škol nebo vyšších odborných škol, kde je nutné od americké vlády, aby tito studenti doložili nějaké potvrzení o jejich studiu. Do Velké Británie tyto omezení neplatí, proto žádné povolení zapotřebí není. Děkuji za tento dotaz. Další dotaz přišel od Lukáše. Dobrý den, měl bych zájem cca v polovině září odcestovat na několik měsíců do Anglie a zároveň i o ubytování a další služby vaší agentury. A to buď sám nebo s kamarádem. Kdy nejpozději je potřeba začít s vámi zařizovat všechny náležitosti? Okamžitě. Nutné je začít zařizovat tyto záležitosti okamžitě, protože nyní je zhruba skoro polovina května a září už se pomalu začíná taky zaplňovat. Například celý 6. měsíc je plný, 7., 8. už je skoro plný a už máme pár objednávek i na září. Proto kdo má zájem vycestovat v září, je nutné začít zařizovat tento pracovní pobyt hned teď nejlépe. Děkuji za tento dotaz. Nikola poslala několik dotazů najednou. Dobrý den, měla bych několik dotazů ohledně výjezdu do Anglie. Jsme pár, je nám 25 let. Naše angličtina je bohužel pouze na mírně pokročilé úrovni, ale umíme improvizovat. To se vždycky hodí. Já jsem zdravotní sestra s 2letou praxí. Hned tady přeruším a navážu, protože zdravotní sestry my tuhle službu neposkytujeme. My se zabýváme pouze gastronomií, pomocníci v kuchyni, kuchaři, číšníci, barmani, servírky a podobně. Přemýšlela jsem o práci jako hlídání dětí nebo pokojská. Opět hlídání dětí my neděláme. Pokojská někdy je tato možnost, že se někdo dostane na tuto pozici, ale je spíš nutné počítat s práci v gastronomii, v kuchyni nebo na baru, servírka, kuchař, číšník a podobně opět. Přítel má střední školu, mechanik, seřizovač CNC strojů. Opět tuto práci neděláme. Někde jsem četla, že je vysoká poptávka po tomto oboru. Vysoká poptávka určitě je po otevření hranic s Německou republikou, kde je nutná určitě němčina na komunikativní úrovni kvůli pohovorům. Ostatně, když chce někdo vycestovat do zahraničí, do jakékoliv země, netýká se to jenom Velké Británie nebo třeba Německa, nedokážu si představit, že by někdo vycestoval a neuměl tamní jazyk, aby aspoň prošel nějakým přijímacím pohovorem. Čtu dále dotazy, nemá ale žádnou praxi a dále se týká dotaz angličtiny, který jsem zodpověděl. Potom navazující další dotazy, jakou bychom měli šanci uplatnění? Práce v gastronomii, kuchař, číšník, pomocník v kuchyni, někdo do umývá nádoby a podobně. Tyto nekvalifikované práce, což znamená, že u těchto nekvalifikovaných prací nějaká dlouhodobá praxe nebo škola vystudovaná není podmínkou. Za jak dlouho je možné odjet? 6. měsíc je plný, 7. už máme snad jenom jedno poslední místo. Předpokládám, že vyjíždíte jako pár, chcete vyjet zároveň, takže konec 7. měsíce už je bohužel taky pro vás plný. Nejdříve teda ten 8. měsíc, srpen, anebo potom září. Září je výborné v tom, že většina pracovníků, kteří přijeli do Británie pouze sezóně na prázdniny, pozvolna odjíždí od začátku září, takže nějaký druhý, třetí týden v září určitě výborná doba přijet. Jak dlouho trvá vyřízení formalit?
Záleží, co se tím myslí. Vyřízení formalit pro to, abyste mohli vycestovat, trvá zhruba týden až dva, podle toho, jak rychle s námi spolupracujete, jak rychle odpovídáte na e-maily a jaké informace nás poskytnete a také kolik dotazů samozřejmě budete mít. Já děkuji Nikole za tento e-mail a několik dotazů. Pokud máš zájem, abych zrovna odpověděl na tvůj dotaz, nezapomeň napsat na e-mail horadosvieta@horadosvieta.cz. Příště zrovna můžu odpovědět ten tvůj dotaz. Děkuji za sledování, hezký den.